Milí posluchači, je 21. května 2024 a já vás vítám u zpráv nejenom z Itálie. Včera, tedy 20. května 2024, v Itálii prolétla zpráva prakticky všemi novinami, že zloději se pokusili vykrást byt Matea Salviniho a že bandité mířili na trezor. To byly titulky, pak další informace, co jsem si přečetla, tak bylo, že tedy zločinci se k němu dostali ze zahrady a varování přišlo od sousedů, kteří zavolali 112. No a v bytě bylo vše přeházené, policie stále vyšetřuje, takže v tomto smyslu jsou tedy napsané perexy, jinak tedy zloději u Matea Salviniho podle zpráv La Presse v neděli v noci vstoupilo do římského domu ministra infrastruktury Komando. Podle první rekonstrukce se zloději pokusili vloupat do trezoru, ale zahnal je soused, který slyšel podezřelé zvuky vycházející ze Salviniho bytu. Na místo dorazila forenzní policie a vyšetřovací tým římského policejního ředitelství. Podle Adnokronos byl byt nalezen vzhůru nohama. Několik lidí mělo po vstupu do zahrady zvednout roletu a vypáčit francouzské okno, říká tisková agentura, a pak utekli. Uvnitř bylo vše zpřeházené, ale trezor nebyl odvezen. Nyní je zřejmě potřeba najít odpověď na některé otázky. Byli ti bandité pouze domácími vykradači, kteří náhodou narazili na dům místo předsedy vlády, a nebo si toho byli vědomi? Takže zde se naskýtá tato otázka a po případě tedy, co chtěli v tom trezoru najít a za jakým účelem. Dále si řekněme zprávu z Vatikánu, jelikož se to týká velmi delikátního tématu. Takže to bylo na Vatican News publikováno včera 20. května 2024 a titulek zní Papež, církev je otevřená všem, ale homosexuální svazky nemůžeme žehnat. V rozhovoru pro americkou televizní stanici CBS František znovu zdůrazňuje otevřenost církve všem, tedy každému, a objasňuje některé body požehnání povoleného ve Fiducia Supplicans. Poté se věnuje surrogačnímu mateřství, které se stalo biznisem, a také ideologiím, které jsou vždy špatné. Papež znovu otevírá výzvu adresovanou zemím, které jsou ve válce. Zastavte se a vyjednávejte. Ohledně migrantů nabádá, abychom nezůstávali lhostejní. A toto tedy publikoval ve Vatican News včera Salvatore Cernuzio. Církev je otevřená všem. Všem, všem, všem. Papež František se vrací, aby zopakoval zásadu přijetí, která je základním kamenem jeho pontifikátu. V rozhovoru poskytnutém Noře O'Donnellové, ředitelce CBS Evening News, který byl natočen 24. dubna v domě svaté Marty a jehož část byla včera večer odvysílána v pořadu 60 Minutes, evangelium je určeno všem, zdůraznil papež. Nám všem, kteří jsme hříšní, i já jsem hříšný, a prohlásil, pokud si církev postaví ke vstupu hraniční kontroly, přestává být
církví Kristovou. Poté František nabízí objasnění otázky požehnání svazkům osob stejného pohlaví, o němž hovoří doktrinální dokument Fiducia Supplicans. Požehnání je určeno všem. Lze žehnat jakékoliv osobě, ale ne homosexuálnímu svazku. To, co jsem dovolil, nebylo žehnat svazku, protože to je proti církevnímu právu. Náhradní mateřství je biznis. Ještě k homosexualitě novinářka připomněla, že papež prohlásil, že homosexualita není zločin, a František reaguje, ne, je to lidská skutečnost. Kritizuje však, stejně jako při jiných příležitostech, surogační mateřství, které se podle jeho slov stalo biznisem. A to je velmi špatné. Je to velmi špatné. Pro některé ženy, například nemocné, to však může být jejich jediná naděje, poznamenává novinářka. Mohlo by to tak být. Další nadějí je adopce, opáčí papež a vyzývá, aby se neobcházel morální princip. Kritika konzervativců. Na otázku ohledně kritiky, kterou na jeho adresu vznášejí někteří konzervativní, v češtině častěji tradicionalističtí biskupové v USA, František odpověděl. Konzervativní je ten, kdo na něčem lpí a nechce vidět dál. Je to sebevražedný postoj, protože jedna věc je brát ohled na tradici, zohledňovat situace z minulosti, jiná věc je uzavírat se do dogmatické krabice. Výzva zemím ve válce. Přestaňte. V rozhovoru, který byl uskutečněn v rámci přípravy na Světový den dětí 25. a 26. května v Římě, nemůže pohled nasměřovat k těm nejmenším, počínaje těmi, kteří trpí ve válce, v Gaze, na Ukrajině, k dětem, které zapomněli, jak se usmívat, opakuje papež. A právě s ohledem na ně římský biskup vydává výzvu k zemím, kde se válčí. Všichni se zastavte, zastavte válku. Musíte najít způsob, jak vyjednat mír. Usilujte o mír. Vyjednaný mír je vždy lepší než nekonečná válka. Prosím, zastavte se, vyjednávejte. Ideologie jsou vždy špatné. S důrazem na válku v Izraeli a Gaze, dále pak na protesty na univerzitních kampusech a rostoucí antisemitismus, papež opakuje, že každá ideologie je špatná a antisemitismus je ideologií a je špatný. Každý anti je vždy špatný. Lze kritizovat tu či onu vládu, izraelskou vládu, palestinskou vládu. Lze kritizovat, co se komu zlíbí, ale ne anti, proti nějakému národu. Ani antipalestinsky, ani antisemitsky. Migranti, mnoho lidí si myje ruce. Ve stejném duchu Jorge Mario Bergoglio, když mluví o utrpení mnoha migrantů, odsuzuje skutečnost, že si mnoho lidí myje ruce. Venku je tolik pilátů ponských, kteří vidí, co se děje. Války, nespravedlnosti, zločiny. Je to lhostejnost. Prosím, musíme znovu přimět svá srdce, aby cítila. Nemůžeme zůstat lhostejní k těmto lidským dramatům. Globalizace lhostejnosti je velmi ošklivá nemoc. Papež hodnotí jako čiré šílenství zprávu, kterou připomněla O'Donnellová, že stát Texas se snaží zrušit katolické sdružení na hranici s Mexikem, které nabízí humanitární pomoc přistěhovalcům bez dokladů. Zavřít hranice a nechat je tam je šílenství, zdůrazňuje papež František. Migranta je třeba přijmout.
Tak se uvidí, co se s ním dá dělat. Možná ho musíme poslat zpět, to nevím, ale každý případ je třeba posuzovat humánně. Žádné zneužívání nelze tolerovat. V rozhovoru nechybí ani zmínka o problematice zneužívání v církvi, což je zločin, který papež opakuje, že nelze tolerovat. Zároveň přiznává, že je třeba i nadále dělat více, protože tragédie zneužívání je bohužel obrovská a je třeba zajistit, aby byla nejen potrestána, ale aby se již nikdy neopakovala. Takže toto byl článek ve Vatican News a vy si sami udělejte obrázek dle různých prohlášení, často velmi kontroverzních, Jorgeho Maria Bergoglia. Jinak se mě v těchto dnech dost lidí ptalo na počasí v Itálii, speciálně ohledně sesuvu a otřesů půdy, protože viděli nějaká celkem drastická videa na sociálních sítích. Tak například v oblasti Campi Flegrei bylo ze včerejška na dnešek přes 160 otřesů, 150 od 19.51 do 0.31 v dnešních ranních hodinách. A další roj 15 se během noci vystřídalo především imprimis o síle 4,4 stupně, nejsilnější za posledních 40 let. Jen tak pro připomenutí, Campi Flegrei, česky Flegrejská pole nebo Planoucí pole, je název aktivní vulkanické kaldery o průměru 13 kilometrů, nacházející se na západním okraji města Neapol a asi 35 kilometrů od Vezuvu. No a co se týče špatného počasí, tak to na severu opravdu panuje. Bouře a sesuvy půdy, záplavy, velký strach je v Emilia-Romagna, je to rok, co tam byly obrovské povodně, ale opravdu musím říci, je to velmi drastická situace, protože například i ve městě, kde žiji já v Itálii, tak tam jsme zažili počasí, které opravdu nikdo nepamatuje. Sesuvy půdy tam jsou také, krátery bohužel, takže je to velmi drastické. Příroda se nám nějakým způsobem bouří. No, nehledě na to, stačí si připomenout tuto neděli například na Nymbursku, kde padaly kroupy až o velikosti 4 cm. Takže počasí samozřejmě třeba sledovat, jestliže někdo plánuje nějaké cesty, tak je potřeba se tedy podívat do nějaké předběžné předpovědi. No a co se děje v České republice? Mám tady před sebou článek z Parlamentních listů, je to z dnešního dne 21.5.2024. A titulek zní: Václavák ožije, Danko od Fica jede za Okamurou a hvězda z Francie. Perex: předvolební kampaň před eurovolbami vrcholí a hnutí SPD chystá ve čtvrtek velkou akci na pražském Václavském náměstí. Má jít o největší setkání evropských parlamentních vlasteneckých stran. Dorazí i hvězda boje proti migraci Fabrice Leggeri z Francie, který řídil Frontex, nebo místopředseda slovenského parlamentu Andrej Danko. Ten pohovoří o situaci po atentátu na premiéra Fica. Hnutí SPD Tomia Okamury pořádá ve čtvrtek odpoledne na Václavském náměstí velký meeting, kterým má vyvrcholit kampaň před evropskými volbami. Mezi zahraničními hosty bude i místopředseda slovenského parlamentu a šéf slovenské národní strany Andrej Danko.
SPD pořádá velký předvolební meeting, během něhož chce zaplnit Václavské náměstí. Akce, která se koná pozítří, podle hnutí bude největším veřejným mezinárodním setkáním evropských vlasteneckých stran s tím, že spolu s Tomiem Okamurou vystoupí zástupci z dalších parlamentních stran z celé Evropy. Hodinu před samotným zahájením mítinku by měla od 16 hodin pro přítomné zahrát skupina Ortel. Skutečně půjde o největší setkání evropských parlamentních vlasteneckých stran, jejichž představitelé vystoupí před našimi členy a příznivci od 17 hodin na Václavském náměstí pod Koněm, popisuje pro parlamentní listy .cz šéf SPD Tomio Okamura s tím, že sám akci zahájí úvodním projevem. Ze zahraničních hostů dorazí například Fabrice Leggeri. Od roku 2015 do roku 2022 byl šéfem Frontexu, Evropské pohraniční stráže, a má přímé zkušenosti s migrací. Dnes je to vrcholný kandidát Národního sdružení Marine Le Penové, která kvůli práci na kampani vystoupí prostřednictvím videozdravice, sděluje Okamura. Na tiskové konferenci bude pan Leggeri popisovat, jak to ve Frontexu probíhalo, jak na něho z Evropské komise tlačili. Paní Johanssonová, že nemá migranty vracet, ale že je má dovážet do Evropy. Neuvěřitelné. Toto všechno popíše, říká. Fabrice Leggeri patří pro část politiků i obyvatel ve Francii za skutečnou hvězdu. Z pozice šéfa Evropské pohraniční stráže Frontex odmítal, aby ilegální migranti mohli po protizákonném překročení evropské hranice získat azyl. Leggeriho dlouhodobě kritizovali unijní příznivci migrace a čelil tlaku, že jim vedený Frontex vytlačuje migranty za hranice EU, čímž prý docházelo k porušování lidských práv migrantů. Podle Okamury je naprosto absurdní, aby šéf Evropské pohraniční stráže, která měla hlídat hranice EU a zamezovat jejich nelegální překračování, byl kritizován za to, že nepouští do EU nelegální migranty. Z vedení Frontexu nakonec Fabrice Leggeri odešel, ale našel uplatnění ve francouzské politice a s největší pravděpodobností z něho bude poslanec Evropského parlamentu. Přijede také prezident naší frakce ID, Gerolf Annemans, z belgické strany Vlaams Belang, francouzský poslanec François Thibault z Národního sdružení, Udo Landbauer z Rakouských svobodných, estonský ex-ministr financí Martin Helme, který je předsedou estonské konzervativní lidové strany, prozradil šéf SPD zahraniční hosty, kterých ale bude víc. V neposlední řadě prý dorazí i návštěva ze Slovenska. Promluví také místopředseda Slovenské národní rady a šéf Slovenské národní strany Andrej Danko. Požádal jsem ho, aby na pódiu podal informaci, jaká je z pohledu vlády skutečná situace na Slovensku, protože u nás to různě filtrují média. Andrej Danko promluví coby zástupce Ficovy vlády, zdůraznil Tomio Okamura. Během akce na Václavském náměstí kromě popsaných zahraničních politiků vystoupí pochopitelně i kandidáti SPD do Evropského parlamentu. Budou tam Petr Mach, Zuzana Majerová a Ivan David, doplnil pro parlamentní listy .cz. Na této akci bude Svobodné rádio samozřejmě přítomno. Bude tam Vladimír Kapal a Sonja Zikmundová, kteří se postarají o přímý přenos.
před touto skvělou akcí bude ještě koncert Ortelu, takže opravdu nenechte si to ujít, od 16 hodin pár písníček vám pustím na konec tohoto pořadu, ale dříve ještě tiskovou konferenci SPD ze dneška. A bude se jednat tedy o důchody, dostupnost bydlení, zákaz aut se spalovacími motory, Green Deal a tak dále. Vážené dámy a pánové, Fialova vládní pětikoalice předkládá na příští týden jejich takzvanou důchodovou reformu. A bude se projednávat ve sněmovně příští týden v prvním čtení. Pro hnutí SPD je naprosto nepřijatelná a předložíme k ní vlastní pozměňující návrhy. A hned v úvodu svého vystoupení dám návrh na zamítnutí, protože hnutí SPD zásadně nesouhlasí se zvyšováním věku odchodu do důchodu. A tady bych rád zdůraznil, že Fialova vládní koalice to navrhuje tu horní hranici neomezeně a také odmítáme snižování valorizace důchodů. To není důchodová reforma, to je jakýsi soubor parametrických změn. Dvě s vládou navržená opatření, jak jsem říkal, jsou pro nás absolutně neakceptovatelná. A uděláme tady všechno proto v rámci demokratických metod, demokratického jednání, abychom zabránili přijetí toho, aby vláda prosadila tyto asociální návrhy. My prostě odmítáme, aby se zvyšoval věk odchodu do důchodu a také významné zhoršení podmínek pro výpočet důchodů již od roku 2026. Odmítáme postupné zvyšování důchodů dlouhodobě poctivě pracujícím lidem. Jak říkám, nesouhlasíme ani se zrušením a omezováním takzvaného výchovného pro budoucí důchodce, to znamená výchovné, které dostávají ti, kteří vychovali děti. Vládní návrh přitom neobsahuje to zásadní, což je zajištění nových příjmů do důchodového systému bez zvyšování daní a sociálního pojištění a nastavení systémové prorodinné politiky a podpory porodnosti. To prostě vládní návrh vůbec neobsahuje. Hnutí SPD svůj plán důchodové reformy předložilo, jak během vzájemných pracovních jednání s ministrem práce sociálních věcí Jurečkou z KDU-ČSL. A jsme připraveni tuto naší důchodovou reformu budoucí vládě realizovat v praxi. Jako celek je však pro nás vládní návrh nepřijatelný a, jak jsem říkal, předložíme řadu pozměňovacích návrhů. Druhé téma, ke kterému bych se chtěl vyjádřit, je, že vláda neřeší nedostupnost bydlení, která se prudce zhoršuje po celou dobu, co vede Ministerstvo pro místní rozvoj, které má řešit dostupnost bydlení, tak to vedou Piráti. Piráti a ministr Bartoš. Stavební produkce v České republice v březnu klesla meziročně o 8,3%, což je nejhorší výsledek za poslední 3 roky. Objem bytové výstavby poklesl meziročně dokonce o 11,1%. Počet nově zahájených staveb pak meziročně poklesl o katastrofálních 17,6%. Fialova vláda likviduje české stavebnictví, nepomáhá řešit dostupnost bydlení a nepomáhá ani rodinám. Tento rekordní pokles výstavby je způsoben zejména enormně dlouhými dobami stavebních řízení, vysokými úrokovými sazbami a významným zdražením stavebních prací a stavebních materiálů. Všechno to, co říkám, vyplývá z aktuálních údajů Českého statistického úřadu. V České republice jsou velmi dlouhé povolovací stavební procesy, což výstavbu nesmírně prodražuje. Stavební materiály a stavební práce od pandemie covidu zdražily o 40%. Ministerstvo pro místní rozvoj pod vedením ministra Bartoše z Pirátů dokonce meziročně ještě navíc snížilo výdaje na podporu bydlení zhruba o třetinu a zrušilo projekt půjček na bydlení pro mladé rodiny. Takže Piráti ti vedou přímo protirodinnou politiku ve jménu Fialovy vlády a postupují proti mladým lidem. Proti mladým lidem, proti slušným mladým lidem, proti rodinám s dětmi postupují Piráti. Hnutí SPD již naopak léta apeluje na to, aby bytová politika byla naprostou prioritou jakékoliv vlády. Chceme-li podpořit porodnost v pracujících rodinách, a to my rozhodně chceme, a právě se to potom prolne i v tom ufinancování průběžného důchodového systému. Děkuji. Na pana předsedu navážem, místopředseda hnutí Radim Fiala. No, já se chci vrátit k jednomu z největších průšvihů, které na nás chystá Evropská unie a její takzvaná zelená ideologie Green Deal. A to je od roku 2035 zákaz výroby a prodeje
aut se spalovacími motory. Tato směrnice bohužel byla schválena i hlasem vlády Petra Fialy a zásadním způsobem ohrožuje základní pilíř českého hospodářství, kterým je přece automobilový průmysl. Toto opatření povede k hlubokému ekonomickému propadu České republiky, trvalé ztrátě desítek tisíc pracovních míst, které jsou přímo v automobilkách nebo jsou na ně navázané, či k enormnímu náporu na sociální systém a veřejné rozpočty. A potom si vláda bude stěžovat, že zase nemá peníze a nemůže snižovat deficity. 10% HDP České republiky je vytvářeno právě automobilovým průmyslem, výrobou a prodejem automobilů. 10%, celá desetina. Zavazovat se k technologickým alternativám klasických spalovacích motorů, jako je například vodík, které fungují pouze v laboratorních podmínkách a na které neexistují žádné relevantní dopadové studie, je čiré politické šílenství. Zákaz výroby a prodeje aut se spalovacími motory by zdražil osobní vozy zhruba na dvojnásobek současného stavu. A stali by se tak nedostupným luxusem a drtivým dopadem na dopravu, mobilitu a životy lidí. To znamená nejenom na hospodářství a průmysl v České republice, ale přímo i na občany. Většina občanů by byla zásadně omezená ve svém osobním pohybu. A dopad tohoto opatření na životní prostředí bude přesně opačný, než jeho zastánci deklarují. Výroba a provoz elektromobilů jsou totiž nesmírně nákladné a ekologicky náročnější než v případě standardních automobilů. A mimochodem vedou i k posilování strategické závislosti na Číně, k likvidaci evropského průmyslu, ke zdražování energií i k extrémnímu posilování role dotací v ekonomice. A ta eurosocialistická dotační ekonomika už je prostě zde vidět na každém kroku. A my odmítáme toto šílené opatření Evropské unie, stejně tak jako celý projekt Green Dealu, z něhož tato opatření vychází. Děkuji, předávám slovo panu předsedovi. Tak já bych chtěl si dovolit tady pozvat na naší aktuální akci, kterou pořádáme na Václavském náměstí tento čtvrtek od 17 hodin. Jedná se o evropské setkání parlamentních vlasteneckých stran. Čtvrtek 23. května od 17 hodin. Zúčastní se přední politici vlasteneckých, konzervativních a euroskeptických evropských parlamentních stran z naší frakce Identita a demokracie v Evropském parlamentu. Této akci bude předcházet od 16 hodin vystoupení skupiny Ortel. Vystoupí řada představitelů stran z celé Evropy. Diváci uvidí mimo jiné videozdravici Marine Le Penové. Osobně vystoupí za národní sdružení Marine Le Pen Fabrice Legeri z Francie, který byl 7 let šéfem Frontexu od roku 2015 do roku 2022 a sám odstoupil poté, co mu eurokomisařka pro migraci Ylva Johansson přikazovala, aby místo ochrany schengenských hranic dovážel nelegální migranty do Evropy. Vystoupí i další zahraniční zástupci parlamentních stran, ať je to z Belgie, z Rakouska a tak dále. To, co tady musím říci, je, že z bezpečnostních důvodů nám dneska zrušil účast zástupce Ficovy vládní pětikoalice, protože policie nebyla schopna, a to jí nevyčítám, nebyla schopna zajistit jeho bezpečnost, protože po vyhrocených událostech na Slovensku, tak já ty informace mám interní a hrozilo, že prostě nebude zajištěna jeho bezpečnost. Takže ta situace je opravdu vyhrocená ze strany takzvaných zastánců liberálních v uvozovkách demokracie. My jsme na to zvědaví, protože jsou na místě nahlášeny i nějaké další akce, které uvidíme, ale vypadá to na to, že se budou snažit opět nám zamezit, abychom se demokraticky vyjádřili, ale my to zvládneme, bude to v dobré atmosféře a doufám, že se všichni budou chovat demokraticky. Takže přijďte prosím svou přítomností podpořit představitele vlasteneckých, konzervativních a euroskeptických politických stran. Je těsně před volbami do Evropského parlamentu, které rozhodnou o dalším směřování Evropské unie. A program SPD je jednoznačný. Říkáme jasné ne migraci, Green Dealu, euru, zrušení práva veta členských států a podpoře zbrojí na Ukrajině. Tomu říkáme ne a těšíme se na vás. Stanovisko hnutí k novele trestního zákoníku, o
Komentuje poslanec Radek Koten. Také dobrý den. V hnutí SPD jsme připravili novelu trestního zákoníku, kde navrhujeme, aby byli z České republiky vyhoštěni cizinci, kteří spáchají úmyslný trestný čin, jelikož dosud tomu tak není. Soud tak bude moci uložit bez dalších podmínek trest vyhoštění cizinci, který páchá úmyslné trestné činy, a jeho další pobyt na území České republiky tak představuje nebezpečí pro lidi či majetek, nebo to bude jiným obecným zájmem. Touto změnou je postaven zájem občanů České republiky i České republiky jako takové na bezpečnosti před zájmem cizince, pachatele úmyslného trestného činu, a tak si myslím, že je to správné. Návrhy SPD rozhodně nejsou namířeny proti cizincům, ale směřují proti pachatelům úmyslných trestných činů, kteří svým dalším pobytem představují nebezpečí pro naši zemi, ale především mají za cíl motivovat cizince, kteří z jakéhokoliv důvodu chtějí pobývat v České republice, k tomu, aby se páchání trestné činnosti, především té, kterou považuje naše společnost za nebezpečnou, vyhnuli. Děkuji. Pan předseda zmíní další aktuality. Tak, já bych se vyjádřil k dalším aktualitám. Krátce, kvůli neschopné Fialově vládě opět zrychlilo zdražování. Naprosto neschopná vláda Petra Fialy v poslední době opakovaně veřejně tvrdila, že má inflaci pod kontrolou a že zdražování skončilo. Oficiální údaje Českého statistického úřadu z minulého týdne ji ovšem usvědčují ze lži, zase lžou. V dubnu totiž spotřebitelské ceny vzrostly o 2,9%, což bylo o 0,9% bodu více než březnu, a zdražování tak pokračuje. Meziměsíčním srovnání potom došlo k nadprůměrnému zdražení zejména u potravin. Konkrétně jde hlavně o ceny nealkoholických nápojů, vepřového masa, drůbeže a zeleniny. Naplňuje se tak varování hnutí SPD, že zvýšení nepřímých daní v rámci tzv. Vládního konsolidačního balíčku povede k opětovnému nastartování růstu inflace, včetně zdražování potravin. Kroky amatérské a škodlivé hospodářské politiky Fialovy vlády taky s třetím rokem vedou k propadu reálných mest a úspor českých občanů a znemožňují obnovení hospodářského růstu, který je nezbytným předpokladem restartu české ekonomiky a snižování hrozivého deficitu veřejných rozpočtů a státního dluhu. Tato vláda není vládou odborníků a měla by již dávno skončit, protože vláda nemá zároveň podporu veřejnosti. Podle průzkumu Centra pro výzkum veřejného mínění Akademie věd Fialově vládní pětikoalici důvěřuje již pouze 2% občanů. A právě ty volby do Evropského parlamentu, které budou 7. a 8. června, já bych chtěl vyzvat občany, aby přišli k volbám a abychom s tou udělali takové referendum o Fialově vládě. Další aktualita. Ministr Zbyněk Stanjura z ODS se za vládu České republiky zbaběle a alibisticky zdržel při hlasování o migračním paktu EU, který zásadním způsobem poškozuje Českou republiku. Ministři financí členských států EU minulé úterý definitivně schválili nový migrační pakt EU. Ministr Zbyněk Stanjura, jak jsem říkal, se zbaběle zdržel. Proti celému migračnímu paktu EU se v hlasování postavilo Maďarsko a Polsko a proti jeho nejškodlivějším normám pak Slovensko, tedy státy V4. Takže Fialova vládní pětikoalice opět podrazila naše partnery v rámci V4. Migrační pakt EU přitom přináší nepřijatelný princip tzv. Povinné solidarity, který spočívá v direktivním přerozdělování a přemysťování zejména afrických a muslimských migrantů na základě kvót do států, které jsou masovou migrací do Evropy zasaženy méně, tedy do České republiky. Z této povinnosti se lze vykoupit pouze vysokým finančním tzv. Výpalným 20 000 euro ročně za jednoho odmítnutého migranta, a v další fázi samozřejmě bychom museli už přijímat povinně, pakliže by se státy chtěly nadmíru vykupovat. EU v migrační politice absolutně selhala. Nedokáže zajistit střežení její vnější hranice před nelegální masou migrací ani vyhoštěním a deportace migrantů, kteří v EU nemají právo na azyl. Hnutí SPD jasně říká, že o tom, kdo bude žít v České republice, musí rozhodovat výhradně české státní orgány na základě českého práva. Požadujeme trvalou ochranu a kontrolu našich státních hranic a požadujeme po vládě Petra Fialy z ODS společný postup proti migračnímu paktu v rámci států EU. To ale tato zrádná vláda samozřejmě neudělá. A poslední, co jsem chtěl ještě říci, je, že v úvodu schůze poslanecké sněmovny dnešní navrhnu změny programu schůze, protože my nechceme upřímně,
aby se projednávaly věci typu zvyšování věku odchodu do důchodu. To nechceme, to my chceme zamítnout. Ale já budu navrhovat, aby se předřadil na program schůze zákon SPD na přímou volbu a odvolatelnost politiků. Ty zákony tady už dávno leží z pera SPD. Přímá volba a odvolatelnost politiků chceme předřadit. Chceme předřadit na projednání zákon o referendu, včetně možnosti hlasovat o mezinárodních smlouvách, tedy o členství v Evropské unii, v NATO a podobně, pakliže by občané chtěli. V tom jsme jediní. Hnutí ANO odmítá referendum o mezinárodních smlouvách, o členství v EU. Dále chceme předřadit zákon na zestátnění exekutorů. Obrovským způsobem stoupá počet zadlužených lidí v exekucích a my tady máme náš návrh SPD, zákon na zestátnění exekutorů. Budu chtít předřadit náš zákon s pracovním názvem Můj dům, můj hrad, to znamená zvýšit ochranu občanů, pakliž budou napadeni ve svém obydlí, protože dneska se posuzuje takzvaná přiměřená ochrana. A poslední je, že budeme chtít předřadit příspěvek na péči pro invalidy v prvním a druhém stupni. V prvním stupni vláda příspěvek na péči odmítá zvyšovat, druhému zvýšila velice málo. Takže my budeme chtít předřadit tyto zákony, to jsou priority SPD pro tuto schůzi poslanecké sněmovny. Nyní je prostor pro otázky. Prosím, ČT. Dobrý den, Karolína Jelínková, Česká televize. Jakou verzi u takzvaného milostivého léta ohledně vlastně zdravotního pojištění budete podporovat? Senátní nebo sněmovní? Děkuji. Co se týče té senátní verze, tak my jsme to prozkoumali a zjistili jsme, že tam jde o spoustu technických připomínek, které nemění podstatu toho zákona. My jsme se dohodli dnes na poslaneckém klubu, že podpoříme senátní verzi a je podle našeho důvodu důležité, aby tento zákon byl schválen z několika důvodů. Aby lidé měli šanci se odlužit za prvé a za druhé, aby zbytečně dlouhý čas netrávili v šedé zóně, protože každý, kdo má dlouhodobě takové problémy, tak většina z nich jsou, a na to jsou průzkumy, v šedé zóně, neplatí daně a to se samozřejmě projevuje třeba i na sociálním pojištění, na důchody a podobně a my potřebujeme, aby ti lidé prostě platili daně, aby pracovali, aby se vrátili zpět do normálního běžného života. Takže tento zákon je potřeba schválit a my budeme podporovat senátní verzi a pokud by neprošla, tak budeme podporovat i parlamentní verzi. A prosím, dnes Kopecký. Dobrý den, Kopecký z portálu IDSCZ. Já jsem se chtěl zeptat na jeden výrok člena Rady České televize, Lubomíra X. Veselého, kterýho bývalé velvyslankyni v Rakousku, známé herečce paní Vašáriové, se vyjádřil, že jí ze srdce přeje něco velmi nepěkného, co tady nebudu citovat. A jestli vlastně tím nenarušil důstojnost funkce člena Rady České televize. Tady před vámi na tiskové konferenci Piráti řekli, že se tím mediální výbor a nepochybně i pak i celá sněmovna bude zabývat. Nevím, jestli jste ten výrok pana Xavera Veselého, který tady nebudu citovat, zaznamenali a co o tom míníte? Tak, paní Magda Vašáriová řekla o občanech Slovenska a o voličích Ficovy vládní pětikoalice, že je to spodina. Jo, tady vidíte, jakým způsobem mluví o občanech takzvaní liberální fůzovkách demokraté. Je to odporný výrok, co tady říká o občanech paní Magda Vašáriová. Je to odsouzeníhodný výrok, který rozděluje společnost. Je to něco podobného, jako když na dnešním grémiu, sněmovním grémiu před chvílí, strany Fialovy vládní pětikoalice vyzývaly, že by se měly nějak zmírnit výroky. A ruku v ruce s tím zároveň představitelé Fialovy vládní pětikoalice označují miliony voličů opozice za extremisty a populisty. Měli by začít u sebe a ten výrok paní Magdy Vašáriové rozhodně odsuzujeme. Takovýhle rozdělování společnosti, takovýhle urážení milionů voličů a většiny voličů na Slovensku je pro nás absolutně nepřijatelné. Vyjdu mezi lidi, pozvu všechny do Prahy, ať to taky vidí. Jak válej se tam Tataři a zadí se Filis, jak nějaký ženě na hlaváku teče z hlavy nis. Navštívím i Pražský hrad a plno výborů, jak tláskaj se tam tlačenku a kecaj v ohladu. Co tam dělaj politici, to se nikdo nedoví, asi píšou lobbystům domácí úkoly.
jednou s drogám než českýmu pivu. Policie stále nemá legislativu, kdo jim dá pravomoce a pozmění zákony. Dřív než budeme opice a polezeme na stromy. Psychopati, násilníci, magoři a vrazi, dnes a denně potkávám je naši páni drazí. Páni, co si ve vázankách ruce sobě mejete a na slušní lidi tak vokatě serete. Či nikdo nevidí, já jsem přeci zdravý člověk, tak co mě je do lidí. Budu pořád doufat, že můj hlas se změní v chorál. Mé zvolené cesty nikdy nelitoval. Cesta, která dovede vás k odpovědnosti za rozkradený stát a skutečnosti, že 25 let si mastíte kapři a tu naši malou zem posíláte kamsi. Díky vám teď topí v bahně. Pracující lid skončil někde na dně. Z toho dna se zvedneme a najdeme tu sílu. Kopat se ma v prdelích vám zvětšíme díru. Dochází mi dech a chce se mi tak křičet. Podhradí zbraně, začínají zinčet. Proberte se na radnici, bude to fakt bolet. Zvoka na tu dlažbu, tvrdej bude dolet. Moudro brát, to pomůže nám, bratři.
zemi křesťanů mešita stojí, ať mi někdo z vás na to odpoví, proč kostel nestaví v arabských zemích a proč země má všude je pro smích. Je to prokletí, cítím se v zajetí mediálních lží a strachem o děti. Nebudu ti lhát, i ty se budeš bát, až v burce budou stát a modlitbu svou zvát. Cítit se budou v právu, ti v tom černým hávu, útočí jen v davu a svatou válku ctí. Pro Aláhovo slávu uříznou ti hlavu, a jen o to snahu zastavme šílenství. Cítím se podveden, když ti, co vedou zem, diskutovat chtěj s arabským vrahem. Xenofobní strach bije na poplach, řeknu jen pár vět, nechci multikulty svět, kde nenávist je cnost a vražda poslušnost, kde ukamenujou klidně ženu tvou, tam, kde drhavinou pravdu určujou, tam roste černý květ s názvem Mohamed. Cítit se budou v právu, i v tom černým hávu, útočí jen v davu a svatou válku ctí. Pro Aláhovu slávu uříznou ti hlavu, jen o to snahu žijou pro vítězství. Cítit se budou v právu, ti v tom černým hávu, útočí jen v davu a svatou válku ctí. Pro Aláhovu slávu uříznou ti hlavu, jen o to snahu zastavme šílenství.